Veliké mosty. Z dálky vidím přicházet švédy, jsou jich tisíce. Aspoň dva? No, tak honem na hradby, musíme bránit. Do útoku! Dobijeme hrad a znásilníme všechny ženy! Žádné ženy nevidím! Znásilníme všechny muže! Cože? Já to nechám na tobě, přece jenom ty jsi zkušenější. Ne, nech si ho ty. Je tvůj. Ne, já opravdu ne, je tvůj. Přeš ho přebě. Já si myslím, že je tvůj. A je rozdáš, oba. Luzi, ty... Pán Zberštejna, vzdávám se vám. Náš pán řekl, bez milosti.